Sledovali jsme single kajakářky a jejich finále A. Tady je to finále B z Austrálie. V 6. dráze Španělka Ariana Rodriguezová Portelaová. V 7. dráze Jana Ježová. V 8. dráze Sofia Micheniková a v 9. dráze Kazachstánka Olga Šmelevová. Jana Ježová rozjela ten závod poněkud rozvážněji. No, určitě ho nerozjedla, že by ho nějak přepálila. Uvidíme, jak se rozložila tempo v průběhu závodu. A zdá se mi, že teď už začíná pomalinku se posouvat oproti okolním závodnicím mírně dopředu, takže se zdá, že začala rozvážněji, aby nepřehnala na začátku tohoto závodu tempo. Jana Ježová, to je jedna z těch mladších závodnic. Ano, a nutno říct, že jsme na kilometry tu hlavní sílu této distance vložili vlastně do double kajaku, který pojede své finále A o několik minut později, a tím pádem si myslím, že tam očekáme i daleko lepší výsledek. Na druhou stranu si myslím, že už jenom postup do finále B je určitý dobrý výsledek, který dává nějaké možnosti do budoucna. Uvidíme, ale tady už vidíme, že se Jana posunuje dopředu, že po tom pomalejším startu začíná útočit tempem. A nejenom start ve finále B, ale i tento průběžný výkon je i takovým malým vyznamenáním pro klub vodních sportů Praha, za který Jana Ježová na klubové úrovni v Čechách závodí. Určitě je vidět, že to tempo opravdu, že tím tempem jde neustále dopředu. Jestliže jsme před malou chvílí hovořili o tom, že Zomila Hegijová uvádí jako svůj sportovní vzor Katalin Kováčovou, souvislost je na snadě, obě dvě tyto závodnice se zabývají vodními sporty, tak vězte, že Jana Ježová nejvíce obdivuje Hermana Mayera. A vidíme, že už se Jana Ježová možná tam dokonce posunula na průběžně druhé místo. Vypadá to, že to pětistovku skutečně prožila druhá. To je velice dobré. To si myslím, že potom, že je vidět, že si rozložila síly velice dobře na tu tráť a ví, co chce jet a ví, co na co má. To si myslím, že je velice cenné. Zejména v tom mladším věku, kdy závodníci v tom tempu ještě nemají takovou jistotu. Musíme upozornit, že mluvíme-li o finále B, tak závodnice ve skutečnosti bojují o umístění od 10. místa výše, protože prvních 9 míst samozřejmě obsadí závodnice z finále A. Ve 4. dráze sledujeme Nikolinu Moldovanovou ze Srbska, vedle ní z 5. dráze Bernadette Valasová. Vypadá to, že Moldovanová je momentálně v čele finále B. Zdá se, že skutečně je vepředu. A Jana Ježová velice dobře. Je vidět, že teď už je... Tady máme dobrý záběr, ze kterého si můžeme udělat perfektní přehled o tom, jak je na tom Jana Ježová v 7. dráze. Už je téměř na úrovni Moldovanové ve 4. dráze. A jsou to první dvě závodnice. Jana Ježová usilovně pádluje. Je to hodně opravdu velice dobrý výkon a vidět, že to tempo má opravdu rozložený velice dobře na ten kilometr. Uvidíme, snad ty síly vydrží i v té poslední 200. Je to teprve 16letá závodnice. Myslím, že to je opravdu takový výkon je velkým příslibem do budoucna. Ale mohl by z toho být dobrý výsledek už dnes. To rozhodně. Jana Ježová poslední desítky metrů do cíle. Teď se na ní zle dotahuje v dráze vedle ní Španělka Ariana Rodriguez Portelaová. A tamhle vyjela v dráze číslo... vypadá to, že nejen ona už předstihla Janu Ježovou. Tak buďme trpěliví. Ježová, vypadá to, že byla třetí. V reále. Tady máme výsledky ještě finále B, ale na jejich